H2O stačí přidat vodu. Neodolatelný. Co takhle písničku? Asi vynechám džus. Já tě chápu. Hele, Clio, co tohle? Co? Moc pěkný. Co ty na to? Ty, já, tvůj bejvák. První lekce je zdarma. Chceš mi dát lekci na kytaru? Jo, samozřejmě, proč ne? Jsem v tom dobrý. Vydělávám v poslední době lekcema hromadu peněz. No, stejně jsem to vždycky měla v plánu. Vážně? Jo. Tak jako si nechat vytrhat všechny zuby. Ahoj. Ahoj. Prima, že vezeš ty jahody, právě nám došly. Nevezu jenom jahody. Včera jsem se fakt bavil. Jo, já taky. Možná si to můžem zopakovat. Možná. Teď musím pracovat. Jo. Luizy. Neříká ti něco ambergris? Čemu se směješ? Ambergris je mýtus. Neexistuje. Existuje, ale je moc vzácný. Na internetu bylo, že... Všechny ty řeči o vůni, která má mít úžasně silný, kouzelný účinek na mořské pany, je blbost. Víš, co to vlastně je, že jo? Nějaká voňavka, nebo ne? Kdysi se to používalo v parfémech. Ambergris pochází z veleryb. Je to jako svrdlá kulička tuku, kterou veleryby vypustí v oceánu. Vypustí? Spolu zvíkali. Víkali, to myslíš jako... Jo, víkali. Ale proč se ptáš? Chodím s mořskou panou, tak se o tyhle věci zajímám. A jestli to má na mořský pany nějakou kouzelnou moc, je to užitečný. V určitých situacích. Uvedeš mi nějaký příklad? Já nevím. Mohl bys tím získat Clio zpátky. Hele, já už mám jinou holku. Clio a já, to už je pryč. To ti nevěřím. Ať myslíš na cokoliv, Zejne, zapomeň na to, ambergris je mýtus. Jo, výborně, Kimi, úžasný. Vážně? Jo, jde ti to pěkně. Ahoj, Clio, kam jdeš? Co ty tady děláš? Nate mě učí hrát na kytaru. Jsem tak unešený jejím nadšením a talentem, že jsem jí nabídl lekci zdarma. Jak? Zdarma? Říkal jsi, že mi zaplatíš. Ale... Nate, chci, abys vypadl, než řeknu tátovi, že za mnou dolejzáš. Nedolejzám. Cože neděláš? Tati, Nate mě učí hrát na kytaru. Takže to byl ten rachot? Jo, přesně tak. Vaše dcera je fakt dobrá, věřte mi. Opravdu? Učíš už dlouho, Nate? Co? No, jo. Už týden. Takže s kytarou to docela umíš? Jasně, ale nechci se chlubit. Dobře. Víš, s čím to umím já? Tímhle? Co kdybych ti teď třeba dal malou lekci o odpadech? Zadarmo. Dobrý. Jo, ten nehet jsem stejně nepotřeboval. Hmm.
hotovo. Díky moc. A nemohl bys mi taky pomoct vzadu vyčistit žlaby? Jo, ne, musím na další hodinu kytary. Tvůj táta mě má rád. Nechal mě to udělat. To jsem ráda. Tak, co teď budeš dělat, baby? To je děs. Jdi ode mě, smrdíš. No, tvrdě jsem pracoval, potil jsem krev. Tohle není pot. Ty smrdíš. Hele, co kdybych zaběhnul domů, dal si sprchu a ty bys potom se mnou zašla do bijáku nebo něco takového. Poslouchej mě. Na žádný rande mě nedostaneš. To je jako ne? Luzi, Luzi! Co je? Mám to. Čistý ambergris. Kde jsi to našel? Na internetu. Měl to starožitník a tvrdil mi, že je to starý přes 100 let. Zejné, nemyslíš, že už to trochu přeháníš? Koupil jsem to z čistě vědecký zvědavosti, to bys měl pochopit. Ne. Smrdí to jako schnělá sepie. Je to přes 100 let starý a je to z velrybích exkrementů. Nes to. Ne. Vem to. Ne. Skvělý. Zejne, každou chvíli máme jít se Charlotte na oběd. Asi budeš obědvat sám. Ahoj, Luizy. Promiň, že jdu pozdě. Co to je? Já ti to vysvětlím. Ty jsi kuchal ryby? Ne, je to jeho vina. Ale... postříkal mě tím. No, víš, je mi jedno, co to je. Ty si myslíš, že budu obědvat, když tak smrdíš? Na to zapomeň. Ble. Ale Charlotte, prosím tě, počkej. Je to jen mýtus. Zapomeň na to. Charlotte, počkej, já se osprchuju. Všichni odcházejí. Jdou pryč. Proč? Můžeš si promluvit s Natem a přesvědčit ho, ať jde jinam, nebo ať se aspoň vykoupe? Ahoj, Emo. Ash chce, abys odešel. Teď jsem si dal džus. Nedáš si se mnou? Nate, nebudu ti to už opakovat. Chci, abys mi... Nezmizel z očí. Chci být s tebou a udělám, cokoliv mi řekneš. A ty si nemyslíš, že smrdím? No, ne, myslím, že voníš mužně a přitažlivě. A skvěle. Emo, u pultu se nám hromadí lidi. Já mám práci tady. Emo, můžeme si promluvit? Hned? Klídek, brácho, dáma si dává zaslouženou pauzu. Jo, mám teď pauzu. Ahoj, Ashi. Je tu Emma? Zeptej se jí. Dám si ještě jeden, dáš si taky? Ano, prosím. Dojď do tam. Ahoj, Clio. Ještě dva Ashi. Emo, co se to tady děje? Jenom mezi námi. Ve vzduchu je láska. Jako bych teď Nate viděla jinak. Já to
sama Nate nemůže vystát. Žádná z nás. Něco tady nehraje. Ahoj, Nate. Sluší ti to. Můžu si sednout? Jasně. O čem si povídáte? O ničem. Emma se na mě jen dívá. A mohla bych taky? Jasně. Kvůli tobě jsem přišel o oběd. Musel jsem se osprchovat, abych přestal smrdět. Vykašlala se na mě. Ta holka má rozum. Kde je ta lahvička? Nevím, myslím, že zůstala na stole. Proč? Nemáš vedlejší úmysly? Ne. Jen se chci podívat zblízka, možná analyzovat vzorek. Jasně. Jednou pravdy, my jsme se Charlotte šťastní. Clio je naprosto mimo hru. A od kdy se o to zajímá? Jen jsem něco slyšel. O mě? Co jsi slyšel? Nic. Hele, Zejna, počkej, co jsi slyšel? Nejte, musíme si promluvit. O čem jako? Je to delikátní, pojď stranou. Hele, mučačo, ať mi chceš říct cokoliv, tak mi to řekni před těmhle fajnovýma roštěnkama, jsme všichni kámoši. Dobře. Nejte, smrdíš. Odradil jsi všechny zákazníky. A chci, abys vypadl. Cože? Ještě tomu nemůžu uvěřit. No, je to pravda. A jak můžeš vydržet být u něho takhle blízko, to nechápu. Víš, co si myslím? Prostě žálíš. Cože? Teda, tobě to pálí. Emo, podívej se, je tady prázdno. Ale jak za to může Nej? Protože smrdí jako tuňák po hodině sauny. Co se tu děje? Nezeptáme se Ricky. Ricky, smrdí Nate? To je sranda. Nate je ten... On je prostě... nejlepší chlap, jaký ho zná. Jen ti říkám, aby ses mi nemotal do soukromého života. Nemotám se ti do něj. Opravdu nepotřebuji mít další problémy s holkou. To jsi mi vzal přímo z pusy. Hele, Ashi, neviděl jsi tady malou lahvičku? Ne. No tak se ztratila. Víš, ženský nepochopím. Jednou chodím s Emou, klape nám to a příště se chová, jako bych ani neexistoval. Co? Zdá se mi to celý postavený na hlavu. Koukněte na Nejta. Ten kluk nemá mozek. Je děsně bezohlednej. Ale samá holka. Cože? Emma je z něj celá vedle. I Ricky. A Clio. Co, Nate? Jakoby byli omámeni. Omámeni? Víš, co to je, že jo? Ambergris. Ne, na to si přišel sám od sebe. Jo, Ambergris je mýtus. Co budeme dělat? No a jak se ho mohla dotknout a tančit pro něj? Ricky? Co je? Můžeš jít na chvilku ven? Teď? Tancuju s Natem. Jo, to snad vidí. Nemyslíš, že je to trochu divný? Nejdi kus. Jo. Tohle je šílený. Nejte! Potřebuju pomoct. Mám problém se člunem a ty jsi machr přes lodě. Teď nemám čas.
Jo, já vím, ale fakt bych to potřeboval. Možná až někdy jindy. Co kdybych ti ten člun na týden učil? Možná bych mohl pár minut ušetřit. Počkáte, že? Nejte, ne, nechotníka! Prosím! Dva týdny. Dej mi chvilku. Sejdeme se spolu později na pláži. Tam se vám budu věnovat naplno. Slibuješ? Jasně. Těším se. Ahoj. Uvidíme se. Čau, Nate. Takže, co tady máme za problém? Tak jo, Nate, neval to sem. Co? Neskoušej to na mě. Nic neskouším. Prostě mi dej tu lahvičku. O čem to mluvíš? Ale no, tak nech toho. Proč si myslíš, že je do tebe Ricky blázen? Takže o tohle vám teda jde. O tohle? Tak tohle. S tím nemá nic společného. Ty holky konečně přišly k rozumu a proto skočily na palubu Nate vlaku a vy prostě jen žárlíte. Nate vlaku? Nate vlaku. To ne. Jo. Poslyš? Důvod, proč holky žerou Nate, je ten, že hraje na kytaru, umí karate, surfuje na vlnách a je velký milovník. Smiřte se s tím. Jste prostě mimo hru. Nie. Cítím se fakt dobře. Jo, já taky. Jo. Bylo. Kolik je hodin? Už jsou dvě. Co jsme dělali celý den? Emo! Mohl bych s tebou mluvit? Měli jsme jenom jedno rande. Jo, a bylo to fajn. A nechceš mi něco vysvětlit? Jako co? Co jsi dělala tam uvnitř? Měla jsem pauzu na oběd. Tobě to není ani hloupý? A to mám jíst potají. Možná, že bych uvítal nějaký varování. Oběd vám každý den ve stejnou dobu. Emo, ty přece dobře víš, o čem mluvím. Ale jestli si chceš hrát, tak fajn. Já to prostě nechápu. Jednou jsme si vyrazili a teď se chová, jako kdyby se něco stalo. Kluci dokážou být někdy citliví. Ahoj, holky, jak je? Teda ne všichni. Opravdu, jo? O čem jste mluvili? Kto, že máš tak úžasný tělo. Stýskalo se ti? Jo. A komu dalšímu? Mně se stýskalo nejvíc. Holky, no tak nehádejte se. Dostane se na všechny. Kdo chce jít plavat? Já! Ještě, kde jsou holky? Ani nevím, proč. Emma ti neřekla, kam jde? Ona mi nic neříká. Musel jsi vidět, kam šli. Jo, směrem k pláži. Chcete si dojít pro plavky? Chceme tě opustit. O, to chápu. Takže, kdo doplave první v bojce a zpátky, dámy pusu. Já to dokážu. Ne, já se dáš. Dámy, klid. Můžeme plavat spolu. Stůjte! Pojďte hned s námi, nebo budete litovat. Hele! Vykašlete se už na tu vaši žárlivost a smiřte se s tím, že po mně ty holky děsně jedou. Nemám pravdu? Co to tady děláme? Proč jsem tady? Voda to z ní musela smejt. Zejne, co se děje?
Dost těžko se to vysvětluje. Ale přitahoval vás Nate. Vás všechny. Holky! Nechte ty luzry, pojďte se bavit! Jděte plavat, rychle! Tak se mi to líbí! Nate, jestli si opravdu myslíš, že tě mají rádi, jsi idiot. Vy jste neviděli ty tři holky, které na mě čekali? Holky! Holky! Kdo by to řekl? Pár kapek tohohle smradu? Neboj se. Odteď to budu fakt pečlivě hlídat. Ty si to chceš nechat? Víme, že to funguje. Pár kapek by mohlo... vyřešit tvoje problémy s Clio. Hele, neskoušej to na mě pořád dokola. Jsme jenom kamarádi. Nejsi ani trochu v pokušení. Teď by ti mohla padnout k nohám. Proč bys chtěl někoho, kdo dělá všechno, co chceš ty, ale ne proto, že to chce sám? Louise, tady jsi. Všude tě hledám. Není to zase ta láhev plná smradu? Už mě nezajímá. Nemůžu uvěřit, že by nás někdy mohl přitahovat Nate. Asi mi bude špatně. Nemyslíš, že jsme ho políbili, že ne? Vydezinfikuju si pusu pro jistotu. Ne, proto se Ash choval tak divně. Co jsem to provedla? Ahoj, Ashi. Jo, ahoj. Je všechno v pohodě? No jo, obchod se rozjel, tvůj smradlavej kámoš je pryč. Jo, docela těžko se mi to vysvětluje. Mně se to zdálo být jasný. Je to tvůj bejvalej, ne? Ani ne. My se jen docela dlouho známe. Chováš se tak ke všem kámošům? Ne. Promiň, smažeme to? Je ještě něco, o čem bych se měl radši dozvědět? No... ne. Dobře. Překlad Martin Havlíček, zvuk Oldřich Weisser, produkce Marcela Bártová, dialogy Magda Lanzmanová, režie Alice Hulichová. Projetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2008.